Krásné a veselé Vánoce vám přejeme tady ze středu Kanady města Winnipeg. Je týden před Vánoci a my jsme už připraveni na Ježíška a Santa Clause. Sníh nám tento týden nadělal skutečně velkou dávku a tak naše další epizoda bude velice zasněžená. Do toho vám přiblížíme jeden hokejový zápas a 2 hokejové tréninky. Ale nepředbíhejme, pojďte s námi navštívit Winnipeg na začátku zimy. Takže vážení, soused vyráží, no, ten nemá čepičku. Já čepičku mám, je zima, jako když praští. -21 na teploměru, ale je nádherně za oknem. Podívejte se na tu krásnou modrou oblohu. Nádhera, nádhera. Akorát to trošku zimovří. No nic, jedeme pro med a pak mám takový dojem, že nemáme mrkve. Rádi děláme pečený mrkve. Ty jsou oblíbený, ty jsem se naučila tady, když jsem se přistěhovala sem. A tohle doma u nás se nedělalo, ale tady je to docela tradice, kdy se mrkve hezky očistí a nakrájejí se na takový dlouhý plátky a dají se do trouby s máslíčkem a hezky se to tam opeče a pak jsou vlastně oni potom, ty mrkve jsou i šťavnatější, nebo spíš i, ne šťavnatější, sladší. A když je to trošku opálený, no je to mňamka, která bych vám pravdu řekla. No. Jak jsem říkala, jedeme pro med. Pro med ten mám objednaný, ten objednáváme tady od farmářů a vždycky jednou za měsíc, jednou za 3 neděle přijedou do Winnipegu a přivážejí vajíčka, cokoliv se objedná na online. Ale to si myslím, že vy jste v České republice taky zvyklí a že se to u vás takhle dělá. A podporování a farmářů a tak. A hlavně med je něco, to taky u vás se že jo, dělá. Med je něco, co a je nejlepší si koupit hned od zdroje, kdy to není pasteurizovaný a je to vlastně čistý med. Což co já jsem se tak nějak jako dozvěděla, že kolikrát ty medy, které se kupujou, ne teda všechny, ale ty, které se kupujou tady, dejme tomu, teď mluvíme o Kanadě, tady v Kanadě, tak je to prostě sbírka medu a kolikrát ani člověk neví, jestli to kolik tam toho medu je, no je to takový trochu složitější to identifikovat. Takže nejlepší je si kupovat med. Come on, oh my goodness. Lidi jezdí hrozně pomalu. Takže je nejlepší to kupovat u farmářů, kde prostě víte, že je to skutečně, že tam prostě nic do toho nedávají. Před pár roky jsme kupovali med od našich kamarádů, který farmu mají, ale tady je problém s tím, že když takhle nastane takováhle velikánská zima a včelky se nezazimujou pořádně, anebo kolikrát si myslím, jsem slyšela, že i jako od zkušených lidí, kteří prostě ty včely mají a mají zkušenosti, tak prostě se to stane, že nepřežijou. Takže naši kamarádi, když jim to podruhý, myslím, nepřežilo, tak myslím si, že teď už tam za poslední roky ten med nemají. Tak doufejme, že se zase na to dají. Což teda, když o tom takhle mluvím, tyhle ty kamarádi, to je teda jsou to takovej podobný manželský pár, jako jsem já a můj manžel, což je Češka a rodilý Kanaďan. A naši kamarádi jsou Češka a rodilý Kanaďan, Češka Petra z Liberce a rodilý Kanaďan. Takhle my jsme se vlastně, já jsem se přes ně seznámila s
s mým manželem. A ty se odstěhovali za město, nedaleko, to je asi 20 minut jízdy tady odsud. A mají svoje kravičky, a mají koně teda a biznis. Petra má biznis na šampóny a takovéhle jako věci pro koně. A dneska se jim narodilo telátko a když to dala na sociální sítě, no to vám bylo tak nádherný, takový telecí miminko. A protože bylo v noci přes 20 stupňů, minus 25, myslím, že tam dávala, že to bylo v noci, tak si museli dávat služby s manželem, kdy teda se telátko narodí. A když se telátko narodilo a teda jako to tak, že ho museli vzít do baráku, protože kdyby ho nezateplili, tak by telátko nepřežilo. Ale dneska ráno jsem viděla, že už telátko, i když je minus 20 stupňů, tak telátko už je s maminkou zpátky a je venku na sluníčku a tak nevím jak. Myslela jsem si, že dneska se za nima pojedu podívat, možná, že bych třeba zítra, abych to natočila, protože si myslím, že takovýhle jednoduché věci, které kolem nás jsou, i když to jsou jednoduché věci pro nás, pro ně to teda jednoduchý není, protože je to hodně práce, tak si myslím, že na takovéhle věci člověk i rychle zapomene. Co se musí dělat a co se na světě děje, když takhle žijeme v těch městech, tak prostě si myslím, že tohle to by se mělo víc zakomentovat. Doufám, že mi dáte za pravdu. No, tak dneska ráno, sobota ráno a kolem poledne svítí krásný sluníčko. To je tady takový v prériích. Není to v celé Kanadě. To si nemyslete, že prostě v celé Kanadě to takhle vypadá. Tohle to je skutečně centrum jako střed té Kanady. Tady v Manitobě se říká, že je to srdce Kanady. Protože jsme přesně ve středu i střed Kanady, co se týče, myslím si, že v dokumentu, jak on se jmenuje, ten pán, Pepa, něco, jak jezdí se svou rodinou po světě, tak ten teď byl v Kanadě a navštívili střed Kanady, což je asi 2 kilometry tady od nás, od Winnipegu. Takže jsme přímo ve středu Kanady. V zimě je tady hodně sluníčka a hodně velká zima. A trochu snížku. No. Tak jo. Tady vidím, že už... mám tady, vidíte tam, takhle já žiju. Teď mi to tady hlásí, že mám vyzvednout med. Protože je tolik věcí, který člověk má na seznamu, jako když prostě jsou 3 děti, že jo, to určitě taky znáte, pak biznis a věci, tak prostě se to nedá, aby to všechno bylo v té hlavě nashromážděný. Takže tady zaparkujeme a vyzvedneme si medík. Takže přátelé, je brzy ráno, neděle, týden před Vánoci. A tady vám natáčím krásný ráno. Východ slunce. No, sluníčko nevidíme samozřejmě. Ale ty krásné barvy, co nám příroda přináší. No a je krásných minus 23 stupňů, pocitovka je minus 27, protože fouká docela hodně velký vítr. Takže dneska to bude, jak se tady říká, chilly. Zimečka bude. Tak to tady vypadá, že nějaký malý elf, skřítek, tady maloval perníčky. Ani jsem si toho dneska nevšimla. To musel být náš 11letý Lukáš.
No a protože dokumentuji 1 týden, tak tady máme taky hokejový trénink Davida, který se teď zdokonaluje v hokeji. Tento trénink je pro všechny, kdo se chtějí zdokonalit v hokeji od 18+, ženy i muži. Na záběrech můžete vidět i starší generaci. Troufám si říct, že pár šedesátníků tam určitě bruslí s ním. Tenhle týden to vyšlo tak, že jsme měli možnost vidět Grantův zápas, protože jeho hra byla ve stejnou dobu a na stejném místě jako trénink Davida. Většinou Beer League, pivní liga, se hraje pozdě večer, ale jak říkám, tento týden to takhle krásně vyšlo. Kluci se mohli podívat na táty zápas. Lizzie by tu určitě také byla, kdyby nemusela pracovat. Takže jsme v zimním komplexu, který má 3 funkční zimní plochy. Před lety tady nabízeli 4 lední plochy, ale jednu z nich konvertovali na fotbalovou plochu. Místo je stále nabité, má výhodu také, že má restauraci v 2. patře a zápasy se mohou sledovat v teple. Tohle ale není jediný velký komplex, který ve Winnipegu je. Možná vás jednou vezmu do komplexu, kde trénují také Winnipeg Jets. Ten je jen kousek za městem, je novější a má také 4 zimní kluziště. Komplex není jen pro NHL tým, komplex je otevřený pro veřejnost také. Takže jsme v restauraci. Lukáš mi teď říká, co si objedná za jídlo, takže napravo, tak tam má trénink náš David a nalevo tady, tak tady začíná zápas našeho táty. Oh, they're in front of the net again. Cam is still in the ends. Co máš? Co papáš? Putín? Dobroučkej. No, dobroučkej. Nevím, co se stalo. Ale máme tady 3 penalty, 2 penalty, dlouhé penalty na týmu, proti kterému hrajeme. A 1 čtvrtiminutová penalta na našem týmu. A vůbec teda nevíme, co ty tátové tady, co se stalo. Protože máme tady hondu jídla a nekoukali jsme. Ahoj YouTube. Takže přátelé, dneska je vaječný koňak večer pro mýho manžela a jeho hokejový tým. Jedeme do Koska, jestli jste někdy slyšeli o Kosku. Myslím si, že hodně videí bylo natočený lidi, co žijou v Severní Americe, jak v Americe, tak v Kanadě. Do Koska se jezdí nakupovat ve velkým. Když je pětičlenná rodina nebo více členů rodiny, tak se to vyplatí. Samozřejmě, když je to jenom jeden člověk, tak si myslím, že se to zase tolik nevyplatí. Jedeme nakupovat do Kostka, protože je dneska eggnog night, což znamená vaječný koňak večer, kdy Sharpovi dělají 5 až 6 litrů vaječného koňaku, něco jde jako dárek pro přátele a jenom pár litrů a 4 litry, 5 litrů jde do na hokejový zápas, což je taková pivní liga tady, co můj manžel hraje a je to už tradice už několik let, takže to se děje dneska. A vyjela jsem teď hned ráno, to je teda jako je dobrý, protože já vlastně nepracuju v kanceláři a nepracuju pro někoho, máme vlastně svoji firmu, takže si můžu reorganizovat den tak, jak to potřebuju. Takže je 10 hodin ráno
a jedu do Kostka, protože jsem se dozvěděla, že ve 3 hodiny přichází velký snowstorm, sněhová vánice, která bude trvat až do, vlastně snad říkali, že to bude snad 3 dny, ale většinou se třeba i netrefějí a dívali jsme se na předpověď a na ten velký mrak, který k nám jde z Alberty, což je většinou se tomu říká Alberta Clipper. Tak když přijde Alberta Clipper, tak to znamená, že dostaneme hodně sněhu. A to jako je jistý. No, takže to dneska ve 3 hodiny to přijde, tak je lepší, když člověk si to takhle naplánuje a ve 3 hodiny už nikam nejezdí. Takže to, no, což teda, jako samozřejmě jsme to čekali, že sníh přijde, protože včera, myslím si, že před pár dněma jsem natáčela něco a bylo -30. Včera byl skok, včera bylo 5 stupňů nad nulou. Což když tohleto máme, -30 a potom skok 5 stupňů nad nulou, no tak to samozřejmě sníh přichází a přichází ho hodně. A dneska teď momentálně je 7 pod nulou, není teda -30 a to jsem taky jako v tom prvním vánočním videu říkala, že když je -30, tak je kosa, svítí sluníčko, ale nepadá sníh. A když je -10, nebo -7 jako dneska, teď momentálně, tak je to úplně jistý, že hodně sněhu napadne. No, takže čekáme na sníh, ale tak to má být na Vánoce a před Vánocema. Před pár lety jsme neměli sníh až do skoro vánočního dne, což bylo tady takový neobvyklý. Každý si říkal, no tak jako každý tady teda na sníh nadává. Ty, co se tady narodili, tak většina je z nich teda jako prostě nadává. Říkám, no tak co to je tohleto? My snad budeme mít Vánoce na blátě. No a pak teda přišlo 23. napadl sníh, takže jako všechno to bylo, všechno se to zachránilo 23. Ale bylo to takový jako divný pro všechny, no, že ten sníh prostě nepřišel. No, takže tak. Takže jedeme do Koska. A já teď budu dávat pozor na řízení a ozvu se vám v Kosku. Takže do Koska jsme dorazili. Můj plán s tím, že v 10 hodin ráno byl kolem 11. pracovní den. A to tady nebude moc busy, trošku ztroskotal, protože jsem ani nemohla najít parkování. Ale jdeme na to, musí se to udělat. Takže si vyndáme kartičku, protože do Koska nás nevezmou bez kartičky. Kartičku. A jdeme na to. Happy holidays. Šunčička. Možná by se hodila na 26. večeři. No a tyhle ty mrkve. 10 poundů, 4 kila za $8. Super, super. No a samozřejmě žlutý brambory, bramburky z Alberty, které máme rádi. Důvod, proč jsme tady, je nakoupit mlíko pro čehačku, vajíčka. Takže vajíček je tady halda, Habakuk, takže se podívejte, tak který pak asi vybereme. No si tyhle ty. Takže máme hotovo. No a tady vidíte, co jsem všechno nakoupila. Zase jsem nakupovala čokolády. Jsou to dárky. To
jsou asi ty nejlepší dárky. Je 8 hodin ráno a kontrolujeme web stránky lokálních škol, protože mi teď zatextovali rodiče kamarádů našich dětí a říkali, že školy budou zavřený, takže teď si díváme na web stránky a je to vidět tady. Schools are cancelled. Školy dnes neprovozují, takže děti mají snow day, sněhový den. Tohle je vlastně náven z toho velkého větru, protože jak vidíte, tak máme střechu tady, takže tady by správný sníh vůbec neměl být. Začal pracovat, protože si myslí, že ho natáčím. A má pravdu, natáčím ho. Pokud se stále díváte a ještě jste se nepřihlásili k odběru, teď je ten nejlepší čas to udělat. Přihlaste se k odběru našeho kanálu, abyste nezmeškali žádné z dobrodružství, které vám naše rodina přináší. Předem moc děkujeme. Není žádný sníh tady, protože to všechno foukalo tamhle z té strany. No tak tady něco musíme dělat. Tady ještě potom odklidit. To vám asi dá. Řekne, kolik sněhu teda tady je. A to se musím všechno vytlačit sem do zahrady. Protože potom v březnu, až to všechno bude tak nejlepší je nemít moc sněhu kolem baráku a mít to víc od baráku. Good job, Luke. Yeah! I did not screw it, Harry! Horkou čokoládu, to si zasloužíš. Lemonades for hot days.
na hokejový trénink Lukáška a většinou je tady aspoň 20 aut a protože jsme měli ten blizzard, tak jsme tady akorát my a jedno tady to autíčko. Yeah, I'm coming. Je pravda, že teda příjezd nebyl, nebo silnice nebyly nějak moc odklozený, takže to bylo pro některé lidi, kteří jezdí díl, kteří to mají dál, než to máme my. Tak je to normální, že se rozhodnou, že prostě zůstanou doma. Je to vlastně bezpečnější pro ně, ale my to máme asi 10 minut. Normálně 10 minut v létě by to bylo, ale teď v zimě všichni jezdí pomalu, tak to trvá trochu díl. Vodka je tady. Can you show me your jersey? Okay. Takže jsme dorazili na trénink. A na ledě jsou 3 hráči, 3 děti a 2 koučové. Protože skoro všichni se rozhodli zůstat doma kvůli tomu sněhovití. Možná taky kvůli tomu, že je zima. Teď začalo být minus 21 stupňů. Lidi chtějí už zůstat doma. Ani se jim nedivím. Ale pro nás je to důležité, aby se děti hejbaly, takže hlavně to nemáme moc daleko, tadyhle tu. A tady ten zimák. A je to pro Lukáše super. No a dneska máme bonus, protože kluci mají skoro kouče pro sebe. Díky, že jste byli s námi. Uvidíme se zase příště tady na Mezi Javory. A do té doby zůstaňte v klidu, buďte vděční a užívejte si maličkostí.